Dámy a pánové, naším dalším hostem je Alessandro Pascale. Alessandro Pascale, majitel společnosti Matony, byl už naším hostem, když jsme dělali show v Miláně a dneska je znova. Za chvíli vám vysvětlím, proč. A naší překladatelkou je slečna nebo paní Soňa Malečková. Paní už, jo. A paní Soňa Malečková. Pan Pascale si jako vyjednávací řeč zvolil angličtinu. English. OK. It's your choice. Ale můžeme italsky. A nebo česky. Komu preferíš? Ne, já radši italštinu. Český. Matony, málo. Ale Matony je italský. Málo český. Matony. No, to je Itálie. Irish Matony was Italian. Era italiano. No. Přál bych se, aby Matonka opravdu italská byla. No. No tak ona je italská. Jsi italiana, ne? Italiano, praticamente. Con piacere. Matonka. No tak to je krásné. To je česká, ne? Je to teď, to si pak probereme vzadu. No tak, Alessandro je majitel Matonky. Vy jste majitel. Jak do Jiřinky vyjela taková něha. Pochopení. Jste majitel. Tak. Česká, ne? Vy jste majitel. No, ale pan Alessandro Pascale je plně zaujat myšlenkou, že ty flašky, tyhle ty, vám je ukážu, se mají likvidovat a že nejlepší způsob, jak si umocnit tu likvidaci je, kdyby se zálohovali, protože lidi by je schovávali tím, že by a dostali... A to má pravdu. Děkuji. Tak. Ano, máte pravdu. A já bych... No. Vidíš, jak se rozumíme. Já vím, no tak co Jiřinka ví, že je to majitel, tak si rozumějí v každý větě. Ale ať pan Alessandro řekne to hlavní, proč si myslí, protože ono to není tak jednoduchý, Jiřinko. Ne. Ne, protože proti tomu řada nějakých ekologů a teoretiků říká, že to má své úskalí a že to není tak jednoznačný. A vysvětlil ti to někdo? Teďko vám to vysvětlí pan Alessandro Pascale, jeho vizi. Aha. A on má i takový způsob, jak si s tím chce... jak si počínat, nebo co ano. V té věci chce pojít, protože si to může dovolit, jakkoliv je majitele Matony. Zatímco já jenom vracím lahve. Ano. Tak. Tak to by bylo zajímavé. Sí. Allora. Aura je teď, to vím. To vím. Filmu. Takže. Grazie per questa opportunità di spiegare. Děkuji, že jsem měl možnost to vysvětlit. Quello che vorremmo fare. Nesmíte si to tam šudlat pro sebe, pač. Jinak ne... Jiřinko, tak musíte se domluvit, kdo tady bude mluvit, jako no. Ma è molto semplice. Noi siamo, utilizziamo un materiale che si chiama PET. Je to tedy velice jednoduché. My pracujeme s materiálem, který se nazývá PET. Che è uno dei materiali più facilmente riciclabili. Jedná se o nejlépe recyklovatelný materiál, jeden z nejlépe recyklovatelných materiálů. E oggi con tutti i problemi di inquinamento, těmi problémy znečištění prostředí, který musíme čelit. Io credo sia giusto. Myslím, že by bylo správné. Riciclare il materiale nel modo giusto. Recyklovat materiál nějakým správným způsobem odpovídajícím. Perché sembra strano, ma c'è modo e modo di riciclare. Vám se to může zdát podivné, ale on je způsob a způsob recyklace. Není každá recyklace stejná. Oggi si parla di economia circolare. Dnes se hovoří hodně o cirkulární ekonomice, neboli oběhovém hospodářství. E l'economia circolare vuol dire che i materiali vengono riciclati per essere utilizzati di nuovo per lo stesso motivo per cui inizialmente erano stati utilizzati. A to v podstatě znamená, že materiál, který je jednou použit jako nějaká věc, bude recyklován, aby potom mohl být použit opět jako ta stejná věc. In questo modo si riduce la necessità di utilizzare quella che viene chiamata nuova plastica. Tím snižujeme potřebu toho, čemu se říká nový plast. No, ale Alessandro Pascale slíbil, že nám přinese dárek dneska.
Jo. Který s tím souvisí. Tak. Jo, a to je vlastně... To není legrace, ne. Je, ale jenom pro někoho. Emulsker, co si, per qualcuno? Ne, to je... Piace? Líbí se vám to? No tak mně se to líbí, protože tam je hezký ten obal, že to je Jeschouwena Krause. Piace, perché mi piace l'imballaggio, cosa dice lì, no. Bello. Ale tohle je vlastně koncept Alessandra a společnosti Mattoni na to zálohování. Per il deposito. Esatto. Proto se... Přesně tak, ano. È lo strumento per poter... To je ten nástroj, díky kterému le bottiglie. My můžeme znovu vytěžit ty staré lahve. Jiřinko, já bych vás rád pozval. Ano, já ráda. Proč ne? Zažijete to, něco nezapomenutelného. To si vem domů, tohle. Experience da non dimenticare. Tak. Hoďte to tam. A proč já mám malou a ty máš velkou? Takový je náš život, ale... Na bottiglia. Můžeme vložit lahve. Tak, jak? Takhle? No jak chcete? Come la butto. Počkejte, počkejte. Jsou na botilě. Teďko zmačněte to. A teď mačknu. Tiskneče. Odeberte kupon. Já vám to přečtu, jestli chcete. Normálně to bude poukázka na ty 3 koruny za tu flašku. My to máme jinak. Oddělení životního prostředí Jeschouwena Krause vám děkuje. Zálohovné z hygienických důvodů nevracíme. Per motivi sanitari. To je krásný. Ale Alessandro má představu, že tohle by mělo být v obchodech. Ano. I tutti punti vendita, tutti negozi. Ano, ve všech obchodech, ve všech prodejních místech. No dobře, a teďko tam se také dávají ty flašky. Čistíme to na le bottiglie dentro. Ale někdo to musí obsluhovat, odvíz potom. Uno deve operarlo, portarlo via. No ale teď taky vracíš flašky. Ale ne pet. No to ne, no tak ale... Skleněný. No skleněný a... Já ne, ale vy jo, jo. No jo, jo, no. No. Ale... Ale proč bychom nevraceli i tyhle? Ne, ale oni na to říkají, že právě, že se proto pak musí přijet. Dicono che questo qua è il problema, che qualcuno deve venire... Odvíz to, že s tím bude spojená problém dopravy. Problema di trasporto. Questo sono... To v žádném případě, to jsou technické problémy a ty lze vždy řešit. No ne. No. Takže pro nás to problém není. No a proč vlastně to nedostalo podporu teda jaksi od státu? Perché non è venuto un supporto dallo stato? Perché? No, proč? Se ptá taky. Ne, anche... Non lo so. Io to nevím. To... Ale kdo to vyplá? Slyšel jsem tolik výmluv. No. Tante scuse, tante motivi più o meno. Tolik důvodů, zhruba víceméně uvěřitelných. Ma volte c'è paura di cambiare, credo. Ale myslím si, že hlavně je to o strachu ze změny. Jo. To je možné. Questo è un sistema che esiste in tanti paesi già. Nicméně není proč, protože tento systém existuje v tolika zemích již. No tak. A skvěle funguje. Quindi non inventiamo nulla. Takže my nevynalezáme nic nového. Non c'è motivo di aver paura. Není důvod mít strach. Ale ještě si světa Mattonce nebo Alessandrovi je jedno, co bude dělat stát, on to chce instalovat. Vlastně z vlastní iniciativy. Alla Mattoni o Alessandro, non importa cosa dice lo Stato, lo vuole installare dalla sua iniziativa. Certo. Jistě, ano. No. Proviamo, però... Zkusíme to. Ci vuole... La legge oggi non lo permette. Dnešní zákony to nedovolují, quindi neumožňují. Comunque cooperare con, i con tak, lo Stato. Každopádně je potřeba se státem spolupracovat. A io spero che... Doufám, že... Presto. Že uspěji. Brzy. Bisogna cambiare il nostro modo. Je přesvědčím o tom, že je potřeba změnit náš dosavadní způsob života. E fare meglio. A dělat věci lépe. Tak, tak. No a první, kde to bude natrvalo? Ano. Il primo je luogo tady. Sarà per la prima volta. Tahle show. Questo show. Chtěl jsem jenom říct, že zatím nejsme připraveni na to, aby nám lidi z domácnosti sem nosili láhve do pořadu. Že to budeme mít jenom pro naše použití. Ale jsme rádi, že to tady budeme moc mít a že budeme moc ukázat, jak to funguje. A děkujeme i Alessandrovi Pascale. Děkuji. Dámy a pánové, já
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanovu divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.